Nazdar, psychiatrici. Pokud jste viděli především Jiros, tak víte, co jsem vymyslel na herce, abych je nějak donutil po sobě uklízet kurva ten bordel. Takže tady se najdu a tady pápa, jo. Takže jsem původně jsem myslel, že bych jel třeba natáček tam seděj na pozemku, ale zřejmě bychom to udělali plán B a jdou úplně do prdele. Teď se tam neválej po zemi. Ještě by tam za chvilku přes nějaký madrace, deky, aby se mohli válet, lepší ať si jdou po mosty. No, já si myslím, že velice brzy, možná už v tomto dílu se to nastane, jo. A budu si je kontrolovat důrazně. Proč já se tu mám rozčilovat, nervovat, řvát, neustále, nejde to, nejde to. My jsme to nehodili tam, ano, já jsem to tam hodil, tím pádem jsem to vymyslel takto. A těšme se na to, až to vypukne a my jdeme open. Ahoj, potřebujeme studenku, je krásný sluneční dej. Co ale dnes? Půjdeme si zkontrolovat herce. A jak jsem řekl, kdo tam bude sedět u toho stolu, budou tam nějaký bajkly, píčoviny, tak mu ten barák zamknu na týden. Mi to jednou, vole, jo? No a třeba zítra půjdu a zase tam budou nějací herci a opět nějaký bude dát taky zamknu na týden. Prostě to s nima nejde, po dobrým, po zlým, nejde to s nima nijak, takže jsem vymyslel toto. A teď ty. Typuj, kdo tedy mi udělá pápa. Ale nekompromisně, kámo. Pak si třeba řeknu, ale ty vole, ono pod tím mostem, ty vole, vlastně jde fláka, to není úplně jako, že taková hudkový. Tak já možná, ač to zase já nehodil, a uvidím, jak ho seberu. Nebo kdo to, jo počkej, kdo to vlastně z nich háže? Jo, to není moje, aha, a či to je? My nevíme. Ale někdo z vás to hodil, ne? Ne. Přišel prostě člověk na nádraží byl, vylez vlastně z vlaku a měl vajíko. A teď si řekl, ty vole, já půjdu a hodím to tam do Big Bayru. To samý jako, že půjdu a vysadu se před Liborosa dveře a nechám tam papír. Pim. Máme 11:30, takový zvláštní time. Vy mě možná herci nebudou čekat. Tak, vezmeme ožralníka. Jo, prasečák. Zřejmě ho tam tady nechám, ale s tím natáčením bych musel dát nějak kameru, nejemu do pracky, to vymyslím a půjdu si zaběhat. Takže typujte, kde dneska bude dělat pápa? Vím. My jsme chystám překvapení pro Šášulku. Vlastně to bude překvapení pro Šášulku, nejvíc, ale samozřejmě budu skákat i já. Takže asi chápete, skákadlo neboli trampolínka, taková venkovní krásná, je má není vidět. No a teď ještě můžete typovat i další, kde mám sraz ožralníkem, nebo takhle, pro co si jde. To nikdo nemůže z vás typnout, nikdy v životě jste ho právě s touto věcí v ruce neviděli. Co jsem říkal jako vítr? Neznám bolest. Co je? Ty máš prázdný ruce. A jo? Ty dneska nemáš pivo. Oni dávali jo. Terminátora, co ještě teďka. A ty nemáš pivo? Potřebuji tvoje oblečení a tvoji motorku. Tvoje hadry? No. Kolik máš igelice? Pět jsem si jich dal. Jo? Tak, jdeme se teda podívat, tím, že typovat ti, kdo dneska bude dělat takzvaný pápa. On by třeba byl dobrý, kdyby tam třeba seděl třeba 2-3, tak by to třeba celý nezavřel. Víš, a jo, ty seš, to se dopomíná, a třeba ještě 1-2 body zavřít, a to bylo takový, víš, že by ostatní řekli, ty jsem to fakt zavřel. No, a teď by to čumě, to by tam mezi po 4 a vyzbírávali. Teď budou čumě i tady na vyzbírávali moje vajgry, to ti říkám, to by tam mezi po 4. Nemá tě, hele, zámeček tady mám. Kapalo, jako, a pak to přeteklo. Víš co, to je země jako zvy, vole. Vláli se tam, vole, nic nedělají, mají tam bydlení no. Free, všechno, vole, od fanoušků. Jako takhle krásně se mít. Fylo, tak to není ulice, Já jsem včera mluvil z Jituš, a Jituš mi řekl, že to strašně váží. Chodí každý den s bordelem pryč, vím, prostě. Jo. Jo, to je úplně pohoda, prostě. Já vím, že ona, jo. A jako oni si s tebe dělají, no mají dobrý den. Teď jo, je to konec randy. Jsem nechal pošerou klimatizaci, nemám tě bolí, nepohodě na to. Tak já bych si to budu zabírat, ještě jenom nějak nechám, ale když jsem natáčil, že jsem třeba nechal. Já to nechám někde féteru a to jsou mě všichni. Jenom to jasně hlava, to bude nebo. No, jasně, samozřejmě. Tak, a my nebo. No a pak vlastně tady
napravo, tam by si mohli třeba hodit nějakou deku nebo něco, pak třeba i dopředu, tam vlastně dopředu, já si myslím, že budu tady po okolí se flákat, nevím, jestli bude půjdou pod most. Škoří. Tak, nicméně už jsem teda viděl ten videosák, jak paní Bendy se přizná ke všem blitinám, který blila, což už byla dávno vyhozená, už dávno nechodila do práce, jak říkal, že ji pak vyhodili a tak dále. No. Ty peníze, všechno prostě jenom kidy. Hopkár. Tady? To jsou to rybáři. Jsou rybáři naproti? Jo, ale to tak. Myslím, že tady hopkár. Iggy. A myslím si, že asi přijde dneska Iggy. Jo, jinak tam vynikající videosáky tam točil Iggy, protože on to fakt točí tou druhou kamerou. Takže on tam vlastně vůbec nemá ksichtos, tam zámeček. Ale hlavně jakože, fakt jakože pěkný. Včera taky natočil pěkný to... Briku osovidní. No, já jsem teď to ještě projížděl. A říkám ti, že vždycky jsem takový z toho prchavý z těch videosáků, že mám z toho nervy to zprojíždět. No, to je dobrý. Ale tyhle ty byly fakt jakože dobrý, furt se mi co dělo, žízák tam měl, ta čenčátka tam měla, ven do Vendy, samozřejmě Vendy je močka, ale je tam dobrý článek. Jo. Je to močkojní článek. Takže jakože pozor. Jakože jo. Jako natáčí, že chodí sem tam, víš, všude. Jako... Ona? Ne, Iggy, že chodí všude, jako víš. Jo, Iggy to má jako v to, no. Kidy má dobrý prostě, jako jo, baví mi to. Mě to. A lidi to prostě baví. Jo, to je dobře. A prostě když já fakt sleduju třeba videosák, který má, já nevím, tyhle 40 minut a normálně mi to baví, mě. Mě vole. To baví taky, pravda. Ale mě, no. Který mám takový mě, nervy, já, vole. Já vím, no. A já na nic nekoukám a teďka koukám. Tak pojďte taková, že já se u toho budu smát. Takže já nebudu křičet. Dobrý den, milí přátelé. Bejklíček, kdo pak tam tady sedí? Jo, teda jinak Ládička, ten je z Obliga, to musím říct, protože Ládiček neví ani, jak se pomalu jmenuje. No, ten nemá nic za dobu. Ládiček, to ne. A on tam takový sedí minimálně. No, čo. Doufám, že tam nebude sedět tuška, že jo? No, tak to, jinak je to kde? No, tady musím taky vyhodit. Právě. Bohužel na ticho stál včera. No, no. Jako oficiálně tebe miluje, jakože vem si. Ty videa včera, co jsem sledoval, tak ona Iggyho posílá do hajzlu. Jo, a s tebou normálně jakože kecala, jakože přátelsky. Jo, ona se mnou mě miluje prostě, že? A to jsou ty, jako víš, ty změny, že? Vypadni si to v tým kamerou, nebo... A s tebou úplně, ty, ne? Já se mnou jeden, jako, mě miluje, no. Úplně nemyslitelná změna, že? A odejde a... To pamatuješ před nevím kolika ti lety, jak tady na nás zařovala vždycky. Do hajzlu běžte, vypadněte, vole, já už ani se ani vidět, vole, vy si táhněte do prdele, vole. Tak, ježišmarja. Tak, a teď se usaď. Ty můj malý zámečku. Tak kdyby třeba někdo stačil zámeček, víš, náhodou. Jo, takhle. Ale ono víceméně, já to jako nemusím zamykat, protože já, no, to asi věci, že jo. Protože já řeknu, pokud vás ty nečepu na tom pozemku, nebo boudě, tak to je skončit za nás vždycky. No, no. Tak teď to bude, teď to nebude. Ale je tam nějak poloprázdné. Oni možná tam radši nebudou sedět, vole, kámo. Každý bude se před boudou vlastně svůj. Že jsem to vlastně udělal na to centrální sezení. Jo, někde tam je. Jaj. La. Co to mám v ruce, milí přátelé? Co to je v ruce? Zámeček? Já mám takovou dobrou náladu, víš? Nějaká anti-challenge. Ne, tady furt platí to, jak najdu jedinej vajgl. Teď si vem. Teď, když najdu vajgl, tak zamykám dneska raz, dva, tři boudy. Já už jsem našel. Já ti jenom říkám. Není možný, že jsi našel vajgl. No, fakt jo, tady možný. Tři boudy zamknu dneska. Teď byste přišli, že teď byste to netýkáte. A teď najdu vajglu a tři boudy zamknu. Tři boudy zamknu. Já si vás stejně chytám. Tady zapomněla na fleke, co si vyspíral. Já si vás stejně vychytám. Nevěřím tomu, že vole to vydržíte. Podívej se. Vidíš to? Ale počkej. Teď mi řekni, proč to tady jde? Proč to tady jde, ty vole? Proč to tady jde? Ale já stejně musím jeden barák zamknout, abyste věděli, že si kurva nedělám srandu. Já si vás vychytám, věřte tomu.
Věřte ale tomu. Opravdu jsme uklízeli. Já vím, ale vidíš to. Takhle, tak. Myslím normálně. Aha. Jak to mám zabezpečit, aby tady takhle pořádek byl? Teď já tady jenom furt žuvek dement, ty vole. Já vím, že... Žuvek čurák. To se najde vždycky jeden blbec, vole, a prostě nikdo si toho nevšimne, že jo? Zrovna ale to se to všichni. Nemá zase tak špatně úplně, jo? Panouškové, pohoda, ne? Máte bydlení, jo? A jakože... Víme, že... Security prostě na to prchlivej, ne? Ne, dělá svoji práci velice pečlivě. Ale tak proč to kurva tady takhle nemůže být vůbec? Ne. A budeme se o to starat. Záleží na vás. Budeme. Jak jsem řekl, první dáme týden, ale týden to znamená, že týden nesmíš ani sem na ten pozemek. Týden. Jo. Kdybyste tady byl, tak taky. Týden. Druhý byste udělali 2 týdny a po třetí bychom se rozloučili. Ne. Já fakt jakože nevím, jak to mám udělat, ne? Oni lidi píšou v komentářích, oni tě mají úplně na háku, mají tě v prdeli, protože oni si myslí, že to neuděláš. Jenomže já už jsem starost, že to udělám. Bude mi to jako líto, samozřejmě. Tady byly, Aleši, tady byly jiný akce na vyhazov, ale úplně jasný. A ty jsi to neudělal, že jo? Proto teď jsem přitvrdil. Proto teď musím přitvrdit. Proto jsem zakoukl tady přitvrdím. Takže prostě, teď jsme se takhle dohodli. Víš co, vždycky tady je vás X, jo, a samozřejmě je tady ten bordel od všech, to mě neříkej. No tak jeden, je, no. No je to tak, a já mám říkat, kdo tady hodil, proč jako, když... No, to jsou vždycky vyhodili. Vyhodím, kdo tady u stolu, je to vyřešený, ne? Zamknu baráky, mám tady zámečky. Ty tam jsou zádu, Maru nás spolu. Na Libora v něm nemůžeš. Jo, tak počkej, já jsem tady. Jestli náhodou bus, prosím, ti nehodil ve stolu Libora k doktorce. Ne. Ne, má chudítko, víš. Takže to jsme se dohodli, ne? Vyborostem, my jsme se dohodli, jak ti odeznám peníze, jdeš si svojí cestou. Zatím jsi tady, no. Takže já nežel, jak jsem doprav, to dáš. No, tak si s ním poradte, že mě staráte, ne, teďkon. Má chodítko, ne, tak si s ním poradte. To jsem ti řekl, že tohle s toho udělat nebudu, víš. Teď si vem, že jsi mohl mít u mě třeba teďkon třeba ještě třeba 6. Minimálně. Ale potřeboval si nutně peníze, všechny. Oni říkají, že jsem nepostaraj. To je dobře. Ale že jsi mohl být jako, že teď jsi mohl říct, co bys chtěl, abych ho přivez. To má oprzený koule. No, on? To je moje věc. No tak si musíš se na mastičku koupit. Kupte mu mastičku. Nepomáhá to. Já tam mám mastičky. Tak si porad. Tak jsme zkoušeli. No, já jsem ti dal na výběr. Ty jsi mě volal, já jsem ti dal vajnosti, cigarety, všechno, že okamžitě potřebuješ 500 korun na chlast, protože ostatní chtějí chlastat. Káda, já jsem ti... se o něj snaží starat. Perfektní. A já jsem ti řekl, přivezu ti buď to všechny peníze, nebo ti těch 500 nepřivezu. A ty jsi řekl, že ty peníze chceš. Ty jsi řekl, že ty peníze chceš. No a tím pádem teď nemáš nic, a když si to chceš sám. Víš? Nebo starat s kamarádama. Jinak teda lidé, tady ta věc, co říkám, se netýká tady jednoho člověka. Ládička. Protože Ládiček neví pomalu, jak se jmenuje, vole. Já když mu to řeknu, on se moc nesedí, že jo. Teď si vím, že tady bude Vajko, tady bude sedět, toho se to nemůže týkat, protože ten je mentálně úplně v prdeli, že jo. Ten neví, která bije vůbec. Neví, co je za den, co je za hodinu, ten neví prostě nic. Ládička prostě toho nemůže vyhovit, protože mu to neví, že jo. No pána ví vůbec o tom, kolik má u tohle peněz. Neví. Já vím, že... Neví nic. Mám ji teď 27. má jít na pracách 8, vole. Já nevím, jak to zabezpečit, abych ho tam odvez. Má jít doktorce vlastně ve středu, by měl jít. Taky jo. Já ho zkusím tady přijít ráno. A vezmeme to předno. Ne, já si vezmu Ladnička. S ním jsem se dohodnul, ale tak vy se s ním postaráte, ne? Je to váš kámoš. Víš? My jsme se dohodli s Leborosem, víš? No. Ani Ladniček tady nemá vajkvy, to se divím. Je Ladničku! Budu tě potřebovat, ty můj kluku ušatá. Protože ti to řeknu, až vylezeš. Beri! Hello! Jsi slyšel, co jsem tady vymyslel, víš? Jsi to? Nevím teďka. Nevíš? Ne. Tak počkej, ještě jednou pro Beriho, jestli to neví. Pokud tady najdu Vajgo a co ty lidi tam budou sedět? To říkáš tomu pravý. No to říkám správně. Teďko, když tam najdu Vajgo a teď vidíš ty lidi, co tam sedějí, no. Tak všem zamknu barák na týden. Ty máš nějaký nos? Potlučenej. Jo. Protože já se tolikrát rozčiluju a už nevím, jak to mám zabezpečit, tak mě napadlo. Ale to bylo klízí, no, jsem to řekl včera. Najdu tam Vajgo a budu řešit, čí to je. Tak všem zamknu barák na týden. Ale týden tady nebudou. Jo. To jde, ne, to dobrý, ne. To není zase taková dlouhá doba, že jo. To jo, to je ta zkoušku. A pak třeba ten člověk si řekne, víš, po týdnu, ty jsem taková píča, vole, proč jsem se kurva nepodíval, proč jsem ten Vajgo zasraný nesebral, vole, teď jsem týden, vole, kam půjdete teď? Teď to je, vole, týden máte pryč, kam půjdeš, kde budeš týden?
No, u tebe doma. A normálně budeš kde? Tebe doma. A bez dělíku budeš kde? Týden teď budeš kde? Teď odcházíš na týden pryč. Kde budeš? Já musím odejít asi, jo. No ne, když tady, když to dopadlo. Já nehážu vajkli po zemi. Kam bys šel, kdyby k tomu došlo? Tak když nás všichni vyháží, tak nemá. Na nádraží. Kam bys šel na týden? Po nějakou pachtu zase. No. Nekopal bych toho člověka. Kam jsi šla na týden? Já už jsem rád, že vole, po dvou měsících vole, konečně řekla pravdu, ale neměla i gymu, vole. Řekla, i gymu. Jo, že no. Žádnou práci si už dávno byla vyhozená z další práce. Tak ty slinty, vole, že jdeš do práce a takovýhle hovno. Víš, že jsem dement? Jsem dement, vidím. Ale bála, protože lze. Vidím, že jsi furt kaočku, vole, tvoje ranní odpolední noční. Nezastávej se jí to líprodo, ale takový... jsme nás viděl všechno a hledali jsme mu. No tak to se viděli jsme na to. Proč? Jakože takový to, že... Fetry všechno já vím. Ale jak zatopne, to občas se stane, že jo. Ale jo, to bych musel. Ty jsi rodil sklo? To? Ty jsi rodil sklo? Který? Žižáku? U nás to zakopl a zhodil tlamu jak svině. Totálu. Brali jsme to, že jsi to udělal nevlastní vinou, tak sklo opravil tatínek. No máš jasnost. To je normu. Včera tady padal, ne? Včera schodil celý stůl, ale žil tady na zemi. Kam jsi šla, když teď budeš vyhozená? Nevím. Kam jsi šla, Kačenko? Já? Tak já o městě Kostra Ondra nikdy bychom vyhozeli. Venku? No tak někdy bychom vyhozeli, no. Ale nebylo to tak no, dobrý, jak to jde, ne? Kde je klasi Mouro, chrápe? Ten ještě chrápe, když jsi dneska probudil. Ten je totální, vole, ten je totální režim, vole. Já bych se udal starostu, vole. To byl nápad, vole. Ondra Maka. Stav, sluší se. Změním taktiku, protože nepomůže, když není šmu. Já nevím, zatím to nevypadá s tím sklasivodem, že by šel do práce a že by si stavil srub. Zatím to nevypadá. Zatím to takový nevypadá, že by šel do práce, že si bude stavit srub. Ne? Úplně. Vypadá to tak? A bude se stavět teda? Srub? Ne, jak jsem přišel, ne? Že jste srub a že bude chodit do práce, takový píčoviny, vole, mě byl. Takový sračky mě byly, vole. To je močka. Já jsem myslel ten přístěšek, víš, že mě bylo. Takhle, já jsem to špatně pochopil. Já jsem to špatně pochopil. To je močka. On řekl, já jsem totální močka, ožrala a vyhodím z práce, protože jsem chlastal, jsem močka. To jsem přišel a to řekl. Pak měl vidinu práce. Myslíš, že pojede do práce? Je to je močka. Já to vím, nepůjde. Je to je močka, ne? Zavolal, on to říkal, že je močka, když prostě nebude. Chápe? No jasný, totálu. Totálu. Od 9 hodin. Fanouška, to... Ale my tady máme na sebe všichni, my tady navzájem na sebe máme takové fluidum. Jinak teda můžu říct, že ty videosy, jak jsem natáčel včera Iggy, zase, aby jsme ten bordel jako eliminovali, byly vynikající. Jo, líbilo se ti to včera? Jo, já jsem to viděl sledovat. Já jsem nervák, já to nemám nervy, já jsem to slyšel, viděl sledovat. Já to stalo za to, viděl. Dobrý výkon je herecký. Jo, jo. Jo, já si myslím. Víš, že jsi měl na hlavě, už ti tady vlastně říkáme číča, neboli píča. Jo, to by se namalovali. To je malý. No tak, měl jsem na čele. To ani nevím. Ládičku, perfektní, jak jsi na tom? Dobrý. Dobrý? Jo, oni tady nejsou. Lundgren se to netýká, tak vůbec s váma nesedí. Zase v trapu. Trapu. Já si vyřeším mladíčka, já si půjdu ještě zabíjat, víš? Aby ten nechal ožralníkem, že nechám tady ožralníka, ale... Jak se máš dneska, mladíčku? Jo, jde to. Jde to? Hele, já bych měl takový nápad. No. Že bys našli k auto, že bych chtěl nějaký penízky a že bys si chtěl něco koupit. Ale že tam bych byl tyjo moc rád. Tak jo, tak se pojď. No, tak jo. Jo. Tak tam smrdí jak sanky, ty, pádičku. Cítíš to?
No jde tam chcánky dost. Ale nevím, máte vůbec nechat kameru? Jenomže já jsem to vlastně jakoby zařídil, ale bez nervů, ne? Bez rozčilování jsem to řekl. Já už se nebudu rozčilovat. Ne, proč bych se rozčiloval? No ne, už nebudu, já to budu říkat. Slušně, mírně a budu dělat pápáry tam. Já bych jako chtěl takový barák, ty vole. Za to šlo, až jsi začal pracovat. Já jdu teda s Ládičkem, Ládičku, pojď, já si ti to a buď to si tě pošlu do světa, nebo bych si tě tam odvez, ty vole. A já mám ještě máte nechat tu kameru. Tak počkej, já si vyřeším naši Ládička a přijdu ještě. Víš? Je tuška v trapu, tak pojď Ládičku. My bychom tak potřebovali nějak zabezpečit, že bychom potřebovali se hodit v oku na doktorku ve středu, víš? Jo, jasně, jo. Jo. To je spolupráce. To je spolupráce. Bude spolupráci to rychle má? My tady máme takovou, že to víš, že tady nesmí nic házet po zemi. Ale nevím, jo. Tak aby jsme to tak, jakoby, nevěděl, já vím, naházeli, víš. Ale mám ani co házet. Já vím, protože jako, pokud někoho chytnu, tebe se to netýká. Tak jim to zamknu ten barák, víš, a vyhodím je. No jo, to já už jich mám nervy, vole, já jim to říkám stokrát, mi to podhážu po zemi, víš. Tak jo, já už na ně seru. Ne, nedokážu pochopit, naházíte po zemi. Ne, jednoduchý. Máme tady popelníky, odpadkový koše. Ne. A budeme to házet po zemi. Ať si chovat dřve, bolí ho hlava, víš? Jo, ale musíš to brát ale z toho druhého hlediska. Že mě bolí hlava. Jo, tebe bolí hlava je taky, protože země, oni mají... jak zvu. Jedině tak. Ale... já se vychytám, já budu třeba večery kontrolovat, já se vychytám. Mm-hmm. Dobře se u stolu, tomu zamknu barák na tady, no, to tady mám připravit. Jo, asi. Tak jdu do hajzlu. Močky, vole. Budu mě vole, furt jenom srát. Tak Ladičko, se ptám, jestli třeba náhodou nevíš, co je dneska za den? Přibližně. Neděle. Yes! Ty vole, a ještě když mě řekneš datum, tak to už nemají úplně rozsekáš. Jeho datum nevím, ale vím měsíc akurát. A jaký? Červenec. No, netrefil se jestli se červen, ale jo. To je podobný měsíc. No jasný, no. Ty jsi tam po měsíc to, poskočil dopředu. Je to něco do léta. Do léta. Mm-hmm. A teď zkusila říct takový přibližný datum. Co bys si myslel? 21.8. ne, to už by bylo zase... To 2028. Jo, tak si až prděl. Ale je to přesný datum. Ale normálně se na červenec, jo, červen, teda ty mě blbneš. A koliká to myslíš, že je? Teď jako by bez srandy, koliká to si to myslíš? No, počkej, bude to už potom desátým, tak já to jenom typnu. 16. To počkej, to já si musím teď vzpomenout, že možná se strefil moje přesně. Protože teď byl gala večer, byl 14. Víš, že 16. To strefil kurva, nebo to víš? Ne, to jsem trefil pouze. Tak strefil přesný datum. 16. je moje šestý číslo, protože 6 za 1 je 7. A jo, 16.6. Ty jo. Já ti to bylo, ty vole, dobrý. Já si myslím, že tam máš teda kurva, abych nekecal dvojku. A ty teda musím něco rozměnit, protože 500 to je zbytečný, to bychom z toho měli hovno. Nebo měli, ale i, jakože to je škoda, protože to je proti víte na dvě útraty, víš? Ale si to je koho to, ty vole? Tady rybářů asi, víš? Já nevím, že to je UA. No, to nevadí, to jsou rybáři. Ne, tak počkej, Ladičku. Já právě koukal na to, když jsem přicházel ze města. Tady, tam jsou vepředu. Já jsem myslel, že jo, jsi tady tí, vole, s tím autem. Jo, a já nemám džípa. Jasně, jo. Tak pojď Ladičku, jdeme ti nějak to. Ty už jsi vlastně připravený, že bys mohl už rovnou rozeběhnout, jo? Do toho krámu, jo? Ještě, no tak což, to, jo, tak normálně. Se nebudu, když už jsem ty vole na trase. Vlastně nebudeš. Tak počkej Ladičku, já se musím podívat. Kolik si teda myslíš přibližně, máš u mě peněz? No tak jakoby baj oko. No ale kdyby to byla stovka, tak by to bylo dobrý. Tak ty máš Ladičku u mě čistou dvojku. No. 2000, jo. Ale my za dvojku ti nemůžeme dát, já ti něco tady rozměním, vidíš? A tady mám takové peníze drobnější. Mm-hmm. Podívej si mi na to, co tady mám, hele. Jo, jo. Raz, dva, tři, kde to bereš? Čtyři. Normálně jako škodím do práce, víš? Jo, takže poctivě vydělaný. Tak a já ti tady rozměním, podívej se, teď ti tady mám. Počkej, teď ti rozměním Ládičku, rozměním ti to, abychom to nějak vymysleli. Tady máme, kolik to je? Korun 90, jo. Mm-hmm. Takže dáme tu 500 ti rozměním, takže ti dám, počkej, tady máme, ještě ti dám 10 korunku, tady máme 490, to znamená, že ti tady zbývá, u tvojich je 15, víš, 15 máš tady,
Tohle to je moje, jo. A ještě tě najdu v autě 10 korunků. A to máme to, a to máme tip-top, takzvaně. Až potřebuju Alešit, jo, nemám co hulit, kurva, tam nikdo nemá. Právě proto jsme tady, víš? Jasně, jo. A teď právě proto ti dám ty peníze, aby si to šel skoupit. Jo. Dobrý, Alešit. Takže teď tady máš rozměněný, no jo? Máš tady přesně, 500 rozměnej. Co teda si budeš kupovat? Potřebuju, aby to rybáři tamhle... To nevadí rybáři, ty to nebudou chlastat, no? Cigara, vajnost za něco kilu, no, to je všechno. Cigara, vajnost, něco kilu. Kolik si myslíš, že to bude stát? No, ale viděl bych to tak... Tak přes ty 200 určitě. Dobře, tak já ti dám polovičku, takže tam ti tady 250. Jo. Dám ti tady 250. Aličku, já bych si tu 50, to mě bude pro mě lepšejší, protože ti tady zbyde další 250 ještě. Jo. Že já ti tady dám tady drobnější, ale máš tady přesně, dívej se, jo. Tady máš 50 korunku, ukazuj. A máš tady ještě 200, jo. Jo, dobrý. Takže za 250 korun, to ti asi to bude, ne? Já to pořídím, jo, jo, dobrý. Škoda, že nemáš teda peníku. Takže zbývá ti tady, kolik ti zbývá, Ladičku, kolik ti zbývá, kolik ti zbývá? Nevíš. Mně říkají, to jsme normálně volové všichni. Tak kolik si myslíš, že teď mám v ruce? 1700? 50, tak ti dám 50 korunku. A zase, jak se potkáme, tak ti zase dám třeba 250. Jo, jak se domluvíme. Jo, já dneska odejdu, tak dneska už... A nebo mám pro tebe nabídku? Na zítra. Nebo mám pro tebe nabídku? Poslouchej, dobře, zamysli se. Ty bys mi tu 50 korun vrátil, jo? No, může být. A já bych ti dal, aby si mi nelek, víno. Perfektně, dobrý, Aleši. 50 korunů? Dobrý kšeft. Dobrý kšeft. Tím pádem máš tady u mě, vidíš, abys mi tam nalek, víš co, než to dojde. Tím pádem tady máš další ještě stovečku. Dobrý. Takže tady máme celou, máme tady 18 stovek. No, dobrý. Dá se to takhle jakože udělat? Do hry v kartě to bude. Já jsem se taky tady naběh, že ty drobní městy nevypadají. Já si to dám sem, ty tvoje peníze, si dám tady stovku, já si budu pamatovat, víš? Jo, protože já pak, abych se s to orientoval, já jsem taky takový trošku na palici. Ale vím, že tady má Ládíček, tady má stovku u mě. Takže vždycky, když to, taky máš u mě tady, neboj se nic. Jo, dobrý, perfektní. Já jsem takový pechlivý, víš co? Znáš mě, ne? Jo. Že mám v palici občas bramboračku. No, říkaj, jo. Ale to jinak nejde. Ano. Tak a počkej, Ládíčku, a ty jdeš do krámu teda s Vajnosem? Jo, jdu s Vajnosem, ale musím proti dára, ale mám trochu jít, ale od rána. Jo, a teď já přemýšlím, že vlastně tam půjdeš do krámu. Já už jdou všichni. Jdeš do krámu, když mi vrce vajnost, tak prostě řekni, že to je tvoje vajnost, že jsi to, tak to uvidíš, že jsi to neukrát. No a kde bych to vzal? No tak si to už rozdělej, už si bubni, ne? Že tam prostě přišel s vajnostem. Jo. Jo. Takže si jdeš akorát co, pro cigára něco k jídlu, jo? Tak, perfektní, to jsem rád, že jdete, mládeži. Mám velice zásadní změny tady nastanou, zřejmě brzy. Jo, takže máš dvě stovečky, takže jo. Si koup třeba ještě cigárka, si třeba ještě jídlečko nebo něco. Jo, ale ještě dobrý, dík. Jo. Jo. A když Větnamcovi nebo ještě někam si jídám? No tam je jenom, na vodě. Jo. Tak já jsem si vyplatil. Ládička si vyplatil. Tak, jak jsme dneska na tom? Nejsme kávočko? No. Delítáte na nákupu? Delítáte na nákupu. Jo. Maruško, to vyřeším, až si budu mluvit v týdnu osobně, aby dělo tam ty věci. Kouči, tak. Co mám novýho? Wow, ty. Za to, jak já ležela ve vaně. Počkej, já jim koupila taky telefon, akorát on neumí blokovat češtinu. Máme to v angličtině, ten druhý. Tak to jen jazyk nastavit a tam by to mělo být nastavení. No právě mě to nešlo. Ale teď poslouchej, co jsem vymyslel. To budete čučeti, to budete čučeti. No tak dobro se to, jakože týká se to, teď jak to hlavně myslel, jak se to týká. Víte, že potřeba tak udržovat pořádek, to je základní věc, jo. Je to dobré starosta, či sám žena? Ne, starostu zatím necháme zahradu úplně. To by byla lepší starosta Maruška. Ale, no, my jsme udělali. Ale poslouchejte. Je potřeba, aby si došlo nalazil do těch košů, že jo, do pytlů, protože to je základní věc, tady musí pořádek. Co to mají tam? Jako oni to jsou, jako by oni tam předu, my jsme vždycky vzadu. Protože jste říct, víš, na papír? Všichni se to? Já jo. A teď je potřeba, když jdu, tak ho potřebuji vzít ten papír, víš, a hodit do hajzlu. A udělal? To není taková, ale počkej, no to už... Udělal, jo. Jo? Proto tady čurek. No, tak a vidíš, ale a to už dělat nebudeš. A teď poslouchejte, na co máte ten zámek. Máš mám ty oči, vole, no já tak jdu vidím, hele, víš, na co máte zámek? No? Budu zamítat boudy. Komu? To teď právě zatím vám řeknu, jak to bude, jo.
Protože já se furt rozčiluju, že jo, mě bolí hlava. Já to... No, to jste tady ještě ani nebyli. A oni mě furt hážou. Jo, já ti to chci jenom dopovědět, když mi necháš to dopovědět, tak vám to řeknu. No. Já se furt rozčiluju. Mě pak tady kárá samozřejmě security, protože tady musí být pořádek. Jsou tady o to koše. Jsou tady koše, jsou tady popelníky. Nesmějí se házet samozřejmě i vajíkly po zemi, protože mají tady to jeho pozemek a dohodli jsme se na tom, že tady bude prostě čisto. My jsme tady vyzbírávali možná, Maruška to ví, možná 2 měsíce, to si nedělám kozy. Každý den se odvážel plný lech bordelu 2 měsíce. Já to pamatuju tenkrát. Paní Mirka nám dala ten krapitule. Tak to bylo tolik bordelu, že to pamatuju. Takže to bylo 2 měsíce, jsme se s tím zabývali. Už jsem, jako když jsem to viděl, to bylo hrozný. To bylo hrozný bordel. Takže to, jo, takže to uklidilo. A samozřejmě security chodí na kontrolu. To víte. Aleši, dá to mi číslo. No nevím, jestli mě to dá dokončit, vole, běž, Kálko, dopředu. Běž, ty vole. Já už začínám mít s tebe nervy, vole. Ty neumíš. Když jsi, vole, cizlivá, tak jsi taky otravná. Víš, jak to děláme? Já vám to řekl ještě jednou u stolu, všem. Už jsem to ještě říkal. A Kárka dneska si dá šada. Ne? Je tady ožralník. Tak, já jsem to, už jsem to vlastně říkal. Ožralník. Už... Ano, už jsem to říkal trojčlence, ale Klárka mě to nedokáže nechat mě to domluvit. Skáče mi do řeči, takže já jsem to nedokončil. Takže zastavte se, mládeži. Tak teď poslouchejte, jo, já jsem to už všem řekl. Klárko? Jo, vidíte ono. Vidíš, teď jsme našli papír u cesty a Klárka ho tam hodila, jsem šla, bych chtěla hodila tam papír, vole. To já bych to píčovinu. Tak, poslouchejte. Všichni to vědí. Pokud tady najdu jedinej vajgl na zemi a kdo tady bude sedět u toho stolu, tomu zamknu na ten barák. Jo, to znamená, že vy se vlastně jako nechodíte, že jo. Ale teď, jako, teď tady bude Klárka v káočku, v totálu, a tady budou vajgly, jak to pak ale jako zabezpečit? To znamená, tobě barák nezamknu, když vole, ty budeš v práci přece. Takže bych jí musel vyjít na týden do hajzlu. Jo, tady podprsenky vyhozený. Ne, Jirka, to bych udělal já. Počkejte, já to ještě tak zatrž budu sbírat. Ne, já prostě jen přijdu, najdu tady jeden zasraný vajgl a kdo tady bude, tomu zamknu barák na týden. Já už nechci udělat, tu. Já už mám takový nerby, vole, já se to rozšiluju. A to bude první, bude týden, vrátí se člověk po týdnu, nesmí se ani přijít na pozemek. Pak budeme 2 týdny a po třetí už se nevrátí. No. A já jsem se rozšiloval, mám klid. Pojď se chytaj pořádek, vidíš to? To jsem řekl včera, pak jste to zametli, ne? Že to zametli. Jo? Mně to jedno, jak to bude zabezpečovat, tak tady sedíte pohromadě, no tak tady můžu pozbírat ty vajíky a píčoviny, ne? Ne, zametla od rána, uklízeli jsme od rána. Já vím, kvůli tobě, jo? Ale, kvůli mě, ale hlavně kvůli vám. Ne kvůli mě, kvůli vám, protože... Chvasti vodo! Ty si to hráš, že jsi v totálu. Jo, no, nastavím, ale... Ne, myslím, že chtěl udělat radost, jo, tak... Ne, to není pro mě. Ne, já vím, protože, ale... Víš, co byste mi dělal radost? Kdybych dneska dali 2 volný zámok, to bych měl radost. Protože byste pochopili, kurva, jestli nedělám srandu a že to myslím vážně. No, jako já to chápu, už, ale... Už jsem jen rád. Víš co, Maruško, já jsem s tou tady zvuk, kde ne? No. A oni se mě dají kozy. Tak já zamknu... Tak to ne, já si dělá... Tak já bych zamknu barák, je to ne? Že klidnej. Já jsem to změnil. Já byl klidnej. To nejde vždy. On je klidnej a pak je bomba. Ne, ale já se nechám vytočit a ty baráky zamknou. A je to vyřešený. No, ale nesmíš tak pohulákat, že to zamykáš. Ne, ale no, teď se dívej, jak to bude, jo, hele, dívej se. Ajajajajajajaj, vajklíček. Tak, a ty Liboros řekne, já jsem to udělal, já taky ne. Ale mně to je jedno, takže Liboros. Zamkneme baráček, čičát se zamkneme baráček, tobě baráček zamkneme, vám zamkneme baráček, ty ještě nemáš baráček tady, ne? Já mám svůj baráček. Jak to budu mít, když tady ona bude sedět, já budu na deňáku. Ožralník má nulu, tak počkej, to bychom ale museli v tom případě udělat tak, že by tady vlastně týden, to je pravda. To znamená, že týden by tady nebyla jen čečelata. To máš pravdu vlastně. Že jako to je píčovina. Už kde Jirka by nešel, to se mě, já to vím. No tak by šel s tebou třeba pryč, no, na týden. To je pravda, to bychom udělali takhle, samozřejmě, když tady nejseš. Ale těm hudelník čím, ty vrtko. Ale týden bys... Počkej, co jsem udělal? Týden... Tvůj barák, jo? Ne, počkej, tak to, počkej. Čenčák, to řekl pravdu. Ale prosím tě. Tak když tady nebude, tak samozřejmě, to je píčovina, bych tě vyhodil.
To bych vlastně viděl čečátku. Takže se píče. A obráceně, to je pravda. To je pravda, že jo. To je pravda. Vlastně, když tady bude vlastně jakoby, vlastně budou v káučku, ležet v baráčku, a bude tady sedět Wendy u toho, tak vyhodíme jenom Wendy. Když by byla píčovina, proč by se zamkl pro oba, že jo? To je pravda vlastně, víš? Je to tak? Jsem to, abych se to nezamotal. To znamená vlastně, když tady bude se žížalák, ty budeš někde třeba randit. Co? Nic. Dívej se. Brdko jedna. Ale poslouchej. Já vás teď nenutím bejt. Jestli s tím máte problém, tak odejděte hned. No, teď jo. Jestli vás tady vadí zvírat vajíkvy, tak odejděte, je to vyřešený. A mě to nevadí, tady nejde o tohle. A o co jde? Tam máme furt bobarák, bobarba. Já nemám žádný. Ne, ale Žižák řekl správnou poznámku. Že teď si vem. Že vlastně, on tady bude se u stolu. Ale ty prostě budeš někde v trapu. No tak ty tady zůstáváš a žížela jde pryč. No, a obráceně. No. Ale já teď nikou kurva nenutím být, ne vole. Kdo mě tady podívejte? Security vole, mají to pozemku, ne? A mám se nechat líbit? Slípi! No. Já jsem potrapil, ale jsem ještě tak chytrý, hole. Já jsem to si myslím, že asi ne, protože to... Já jsem se vyjazil sami normálně. Nechci tě podceňovat, ale vstadil bych si až žížalák. Já jsem ho viděl, jak se pral. Já bych chtěl pět tomu. Aleši, koupili maličké ty botičky, máme tady. Krásný? Chválím vás. Wow, fakt? No jistě, já jsem byla s nima. Ty jo, tak to je krásný. Ale jsou tam v Boudě. Jo. A ještě jsme... Krásný jsou, no, hezký, no. Ještě kupovali štverý namlčený obrousky pro ně. Ty jo, tak to máme radost. Ale jo, jako já jsem jistá. Já jsem dala 500, jakoby já bych si něco nakoupil. To je dobře, no. To je holka. A podívej, jak se mi krásně oblíkl. Já bych udělal, no kučumím, já bych udělal prostě výsledku taky všechno na světě. Všechno na světě bych vzal, nejsem. Bude mi zaplatit bydlení, ale musím se ležet. To je podmínka. No minule jste ležel, to bylo brutál. No jestli to viděli, tak to bylo pro ně. Co tady sedím, tak musím pochválit Ondru. On je tady celou dobu na tele. Já jsem to viděl, no. Ale já ho chválím, ale prostě... Musím to tady prostě dělat jako normálně, no, to nevíš. Jo, to dáme, uklízili jsme od rána tady. Ale... Já jsem tak rád, že jsem klidnej a teď vlastně se můžu vlastně víc vybít na tréninku. Já musím trénovat. Tak jo, všechno víme? Všechno. Já tady nechám, chceš tady to? Je to tam a položený. A to je asi hovno. To tak jako, že pičovina, ne? To bys musel vzít kameru, jenom takový to vzít, protože tady z dálky. Já jsem zaběhat, vole. Jo, ale... Tak když ti bude něco zajímavého, tak to pustíš, jo? No, ne. Hlavně prosím tě, takhle ten... Aby, já počkej, vím, řekl, ne, počkej. Takhle ne, tohle takhle ne. Tohle ne. Tak a ty si půjdeš další dílo a já pak si budu ještě vás kontrolovat i v noci. Já se těším, vole. Tady v noci tady půjdu s baterkou, vole. Já už se na to těším. Těšíš se na to taky, Mary? Jo. Já taky. A ty si půjdeš další dílo s tím očále. To dáš, Liboros. Dobrou. Jdeš spát? No, spadá, je to dobrý. Ježišmarja. To se nepovedlo. Chceš pomoct nebo ne? Když se umí ožrat, ať si zvedne. Jo, ty jsi taky. Já nejsem ožratý. Životě nezvedu. Chceš pomoct, Beri, nebo ne? On jde na koni. Chceš pomoct? A jestli mě pomůže. No to ti radši pomůžu, když to vidím. Teď kopila, ty vole, teď kopila neposledná. Dobrý, pojď. Pojď, hop. Tady se. Děkuji. Tak pojďeme domů. Odvezem. Ale Holgi, on bude potřeba projít. On projde, nebojte se. To se Beru dáváme do boudy. A bude dobrý kotoul, ne? Jo. Jsi trénoval MMA, ne? Vádička, ne? To bylo schválně, ne? To je dobrý ten, ale bylo. Ser na toho. Dobrý? Chceš ho nechat otevřený nebo zavřít? Otevřený, jo? Děkuji. To, já vím, ale mám to nechat otevřený nebo? No, co to je? Voila. Jebej! Všechny vás spasím. Celý svět. A i tebe.